Posloucháte Bleskové zprávy na Svobodném rádiu. Ze studia Kladnova zdraví Soňa Zikmundová. Pěkný den, vážení a milí posluchači. Dnes máme 26. května 2022 a já vás vítám u zdroje informací, tedy u Bleskových zpráv. A jdeme na to. Moldavie se nebude moci stát součástí Evropské unie v příštích 15 až 20 letech. Nejrychlejším způsobem ale může být sjednocení s Rumunskem, uvedl rumunský poslanec Eugen Tomák. V moldavském parlamentu poznamenali, že poslanci parlamentu Moldavska a Rumunska uspořádají v červnu první společnou schůzi a v tom jim překážel ex-prezident Dodon. O něm v další zprávě. Počet ukrajinských zajatců v Luganské lidové republice a Doněcké lidové republice dosahuje 8 tisíc, prohlásil velvyslanec LLR v Rusku Rodion Mirošnik. Benzín zdražil o korunu, benzín je nyní v Česku dražší než nafta. Natural 95 stojí v průměru 46,21 korun za litr. V uplynulém týdnu zdražil o 91 haléřů, nafta zlevnila na 46,19 korun za litr. Ukrajina navždy ztratila přístup k Azovskému moři, protože Záporožská a Chersonská oblast se nikdy nevrátí pod kontrolu kyjevského režimu. To prohlásil Vladimír Rogov, člen hlavní rady vojensko-civilní správy Záporožské oblasti. Ukrajina si znovu stěžuje na nedostatečnou pomoc ze strany Západu. Ukrajinský diplomat přirovnal Německo ke hlemíždi. Velvyslanec Ukrajiny v Německu Andrej Melnik uveřejnil na svém Twitteru foto hlemíždě s nábojem, který podle něj symbolizuje rychlost dodávek slibovaných německých zbraní na Ukrajinu. Melnik dodal, že tuto fotku mu poslal jeden z členů ukrajinské vlády. Sněmovna by mohla navrhnout Zemanovi na řád Bílého lva skupinu bratří Mašínů, ředitele by Skoudelku nebo Zelenského. Protikomunistická odbojová skupina bratří Mašínů by mohla být ve hře znovu po několika letech. V minulosti její členy navrhoval na ocenění Senát. Loni figurovali členové skupiny na předběžném seznamu podvýboru na medaili za hrdinství. Organizační výbor je vyřadil. Ředitele Bezpečnostní informační služby Michala Koudelku loni dolní komora neúspěšně navrhovala na medaili za zásluhy. V předběžném seznamu adeptů na ocenění figuruje také ukrajinský prezident Volodymyr Zelenský. Zeman počátkem března oznámil, že se tomuto návrhu rozhodl vyhovět. Ministerstvo spravedlnosti Ruské federace žádá nejvyšší soud, aby prohlásil ukrajinský pluk Azov za teroristickou organizaci a zakázal jeho činnost v Ruské federaci. Jednání se bude konat 29. června 2022. Poradce ukrajinského prezidenta Oleksij Arestovič neunesl pokusy některých západních politiků přesvědčit ukrajinskou elitu o nutnosti udělat řadu ústupků ruské straně, aby bylo možné ukončit konflikt a oživit obchodní vztahy. Podle jeho slov západní partneři naznačují, že by Ukrajina mohla přistoupit i na územní ústupky vůči Rusku vzhledem ke zhoršující se situaci na frontě i v ekonomice. Cituji, táhněte do píči, debilové, s takovými návrhy, ty vole, chcete obchodovat ukrajinským územím, vy jste se zbláznili, nikdy tohle nebude. Myslím si, že si můžeme dovolit některé výroky, došel k závěru Arestovič. V
Azovstalu byli nalezeni ukrajinští bojovníci, kteří se schovávali nebo se opozdili při kapitulaci, sdělil nejvyšší představitel DLR Denis Pušilin. Zákaz vstupu pro Ukrajince. U vchodu do některých pražských obchodů se objevily varovné tabulky. Prodavači a manažeři tvrdí, že je už nebaví pravidelné krádeže a popuzující chování ukrajinských uprchlíků, uvedl zdroj. Polsko a Slovensko spouští plynovod, který podle provozovatele plynu Gas System propojí dopravní systémy obou zemí. Bývalý rektor Karlovy univerzity a vedoucí prezidentova lékařského konzilia Tomáš Zima chce kandidovat na prezidenta České republiky, uvedl to v rozhovoru pro Deník. Markéta Pekarová Adamová je nejméně důvěryhodnou postavou české politiky, ukázal průzkum. Výsledky exkluzivního průzkumu společnosti STEM Mark pro CNN Prima News ukázaly, že nejméně důvěryhodnými politiky v kontextu válečné krize jsou předsedkyně poslanecké sněmovny a šéfka TOP 09 Markéta Pekarová Adamová. 46% respondentů ohodnotilo jí nejnižší známkou. A prezident Miloš Zeman, 43%, který podle Čechů není dost mediálně aktivní, co se týče vyjadřování vůči konfliktu na Ukrajině. Stejně neutěšené výsledky měli tito politici i při hodnocení ze strany respondentů v kontextu řešení ekonomické krize. Z pohledu postoje vůči válečné krizi jsou nejdůvěryhodnějšími politiky premiér Petr Fiala. 14% respondentů ho ohodnotilo známkou 1. Expremiér Andrej Babiš 12% a poslanec Tomio Okamura 12%. V kontextu ekonomické politiky se nejdůvěryhodnějším politikem stal šéf ANO Andrej Babiš. V dolní části žebříčku se ocitli například předseda Pirátů Ivan Bartoš a šéf Lidovců Marian Jurečka. Putin promluvil na Euroasijském ekonomickém fóru. Rusko se nechystá odcházet z globální ekonomické arény. Podle jeho slov Rusko začíná získávat nové kompetence, soustředí se na průlomové technologie. Žádný světový četník nemůže zastavit země světa, které chtějí provádět nezávislou politiku, prohlásil Putin. A rovněž řekl, chtějí nás vytlačit, ale to není možné. Státní zdravotní ústav ve čtvrtek potvrdil další 3 případy opičích neštovic v České republice. Počet se tak zvýšil na 5 osob. Velká Británie zavádí poplatek ve výši 25% z přebytečných zisků ropných a plynárenských společností uprostřed energetické krize, prohlásil britský ministr financí. Na Ukrajině jde do tuhého, do řad územní obrany už přijímají i nezletilé. Noviny Politico zveřejnily seznam evropských společností, které platí Rusku za plyn prostřednictvím Gazprombanky. Jde o firmy z Německa, Francie, Itálie, Maďarska, Česka, Slovenska a Slovinska. Ze všech společností zatím pouze italská společnost Eni uznala existenci rublového účtu. Pozor, Evropská unie chce zavést plošné skenování veškerých soukromých zpráv. Zpráva je od Milana Uhríka, europoslance. A teď zpráva o ex-prezidentovi Moldávie Dodonovi. Soud v Kišiněvě umístil do domácího vězení na 30 dní bývalého moldavského prezidenta Igora Dodona, který je obviněn z velezrady a korupce.
V Jerevanu přišla opozice, která požaduje demisi premiéra Nikola Pašiniana do vládní budovy, kde se měl arménský premiér setkat s černohorským prezidentem Džukanovičem. Policie vytvořila kordon, ale demonstrantům se ho podařilo prolomit. Běloruský prezident Aleksandr Lukašenko vydal pokyn k okamžitému vytvoření operačního velení ozbrojených sil Běloruska v ukrajinském směru. ČEZ oznámil další cenový skok na plyn. Platba se zvyšuje ze 1368 na 4919 korun. Dodavatel ČEZ od 1. července zdražuje plyn jak pro zákazníky s končící fixací, tak i pro ty, kteří mají smlouvu na dobu neurčitou. Od července tak zákazníci, kterým roční fixace skončí, zaplatí za další rok 4919 korun. Ještě před rokem ale ČEZ nabízel zemní plyn na jeden rok za fixní cenu 1386 korun za megawatt hodinu. U produktu plyn na dva roky v akci nově budou domácnosti platit 4313 korun za megawatt hodinu. Pro zákazníky, kteří si stejný produkt sjednali před 2 lety a ve druhé polovině roku jeho platnost vyprší, tak čeká nárůst téměř o 200%. Situace je bohužel bezprecedentní. Ceny vyrostly kvůli válce na nové rekordy a jsou velmi vysoko už dlouho, s čím se nedalo dopředu počítat, říká mluvčí společnosti ČEZ Roman Gazdík. Přístavu Mariupol bylo odstraněno minové nebezpečí. Přístav mohou bezpečně využívat civilní lodě, prohlásilo ruské ministerstvo obrany. Vážení posluchači, tolik rychlé zprávy a teď na nás čeká článek ze Zvědavce. Název zní, kdo všechno byl zajat a zůstalo budíček překvapení. Ruské ministerstvo obrany připravuje velkou tiskovou konferenci k situaci v Mariupolu. Koho tam Rusové chytili? Držte se a nespadněte. V Azovstalu se vzdali americký generál Eric Olson, britský podplukovník John Bailey a 4 vojenští instruktoři NATO. Instruktoři městského boje s taktikou lidských štítů od civilistů, zaměstnanci IDF z Izraele, vyslanci ukrajinských oligarchů židovského původu se je pokusili vykoupit, přišli do Moskvy, ale byli odmítnuti. Dále vysocí francouzští důstojníci vojenské rozvědky, kteří cvičili ukrajinsko-národní prapory, používání protitankových systémů, protibateriových systémů a leteckého průzkumu z helikoptér. Proto Macron každý den volal Putinovi a prosil o propouštění svých spoluobčanů prostřednictvím v uvozovkách humanitárního koridoru po moři do Turecka. Dále zaměstnanci německé rozvědky BND zajišťovali kontrarozvědku fronty a předních zón. Odtud skandální chování německého kancléře Scholze, který dnes začal tykat Putinovi. Dále specialisté britské zpravodajské služby SIS, známější jako MI6, byli nejen v Mariupolu, ale i v Kyjevě. Pokyny dostává šéf Zelenského úřadu Andrej Jerma, který osobně dohlíží na všechny ty krvavé padělky jako Buča, Kramatorsk a hrozící provokace v Irpenu a dalších městech oblasti Černikiv a Sumy. MI6 také zajišťuje bezpečnost pro Zelenského, kontrarozvědku v jeho ústředí a komunikaci se světovými vůdci prostřednictvím uzavřených kanálů satelitní komunikace. Šílení Británie, zejména jejich divokých médiích, ani nepotřebuje vysvětlení. Ve skutečnosti, aby se narušilo jakékoliv možné odhalení katastrofálně cynické účasti Západu v této válce probíhající v Buči a Kramatorsku, připravují se nové hrozné teroristické útoky a provokace. O případ mariupolských zajatců se vede urputný boj. Toho všeho se, doufáme, brzy dočkáme právě v předvečer v vozovkách vaření obřího donbaského kotle, kde se nyní nacházejí hlavní jednotky ruské armády. S kým Rusko bojuje? S Ukrajinou. Zdá se, že jde o třetí světovou válku. Jsme ve válce se spojenými silami Západu. Tolik celý článek ze Zvědavce.
Vážení posluchači, to byla poslední informace dnešních bleskových zpráv. Ze studia Kladno se s vámi loučí Soňa Zikmundová a Martin Duka. Přejeme vám příjemný poslech dalších pořadů. Mějte se moc fajn a brzy naslyšenou.